Nemírova studnice, Antihrdina Geralt a ti další. Na termín Antihrdina jsem, jak se domnívám, poprvé narazil v souvislosti s Geraltem z Rivie, zaklínačem ze známé ságy polského spisovatele Andřeje Sapkovského. Brzy jsem nabil dojmu, že fanoušci knižní i herní série Zmíněný pojem používají velmi rádi a často. Když jsem se zajímal o to, co se vlastně tím antihrdinou míní, došel jsem k závěru, že jde o typ postavy, jejíž osobnostní rysy jsou temnější povahy, než jak by tomu mělo být u hrdinů. Případně nějaké negativní vlastnosti nevyskytující se u klasických hrdinů. Právě takový Gerald z Rivie by měl být ukázkou typického antihrdiny. Kladu si ale otázku, proč by tomu tak mělo být, a hlavně, zdali je termín antihrdina obecně používán správně či smysluplně. Z logiky věci by měl být antihrdina jakýmsi protipólem či přímo protivníkem hrdiny. Gerald z Rivie je ale přece hlavním protagonistou děje, v němž nepobíhá nějaký jiný hrdina, jehož by byl Geralt protivníkem. A tak je tomu i v jiných dílech. Clint Eastwood v roli pistolníků většinou také působí temnějším dojmem, ale jaké jsou jeho konkrétní činy? Hugh Laurie v roli sarkastického lékaře zachraňuje lidské životy tam, kde si ostatní lékaři nevědí rady. Jeho řeč je rýpavá a kousavá, ale není tím hlavním přínosem jeho působení především úspěšné léčení pacientů. Mám pocit, že oblíbenost termínu antihrdina roste s tím, jak se lidem protiví samotný pojem hrdina, který, jak se zdá, vnímají jako příliš idealistický či dokonalý. Líbí se jim, když je hlavní protagonista nějakého příběhu temnější, osobnostně nedokonalejší, dělá chyby a podobně. Pořád si ale nemyslím, že to je nutně důvod k tomu nazývat jej antihrdinou. Například Geralt mohl mnohokrát mávnout rukou nad nekalostmi, na něž narazil a nechat vše být. Ve skutečnosti se však v četných případech zachoval spíše jako ukázkový rytíř. Nikoli ziskuchtivý, bezcitný zaklínač, který nehne brvou, nedostaneli řádně zaplaceno. Clint Eastwood se jako pistolník v řadě westernů možná zajímal o zisk, ale kolik měl na svědomí špatných činů. Většinou střílel bandity, snažící se zabít jeho samotného nebo někoho jiného. Záměrně teď však odbočím k hrdinům antickým. Vzpomeňme si například na Tesea. Ten při svém putování, ještě před nejslavnějším skutkem na Krétě, putoval řeckou zemí a vypořádával se s různými zločinci. Lupič Skejrón skončil mrtvý, když se pokusil TSA skopnout do moře z Útesu. Damastovi pro Krůstovi usekl hlavu a Sýnidovi jenž přivazoval své oběti k ohnutým stromům, jež pak následně uvolnil a ty přivázané nešťastníky roztrhly, dopřál stejný způsob smrti, v jakém si tento lupič a vrah sám liboval. Téseus nepolapil tyto zločince, nespoutal je a neodvedl je k soudu, aby o nich rozhodovalo nějaké schromáždění a zákon. Prostě je zlikvidoval podobnými způsoby, jakým oni páchali své zlé skutky. Když se vracel, už jako přemožitel Minotaura, zapomněl vyvěsit plachty se správnou barvou a tak jeho otec, král Aigeus, spáchal sebevraždu v domění, že jeho syn zemřel. Snad nejznámější řecký hrdina Herakles – byl sice největším silákem a proslul úžasnými skutky, byl ale také poměrně prchlivý. Zabil svého učitele hudby Lina, když jim byl pokárán, v záchvatu hněvu, když byl neprávem naščen z krádeže, zabil také Ifita, jenž se Herakla zastával a věřil v jeho nevinu. Tesa a Herakla jsem nezmínil náhodou, ale s jasným záměrem. Připadá mi, že tito slavní řečtí hrdinové by byly perspektivou dnešní kultury dost možná zařazeni také mezi antihrdiny. Neboť se dopustili i různých, ne úplně obdivuhodných skutků a kdy si počínali tvrdě a bez skrupulí, Napadlo by však někoho o nich skutečně takto uvažovat? Pokud bychom takové postavy řecké mytologie, jakými byli Téseus či Herakles, začali považovat za antihrdiny, vyvstává otázka, kdo by vlastně naplňoval ideál hrdiny?